To byla ale krásná noc, že jo, Janí? Ano. Jdem si dát něco k snídani. Mňam. A steak k snídani je úplně nejlepší. Ano. Jdem se kouknout na televizi. Potřebujeme už nějakou reklamu, aby jsme si koupili už nějakou novou plazmovou televizi. Hele, reklama od Creepers. Nová plazmová televize jen za 2 diamanty. Jdem pro klumpáče a jdem najít dia. Hele, tady někdo něco stavil a jsou tam dia. Jdeme pro ně. Tak pojď, rychle pojď pro ně, diamanty chcem. Akorát 2! Mě to tam spadlo, Doufám, že se vám upoutávka líbila našeho prvního dílu seriálu Pasti na občany. Jestli se vám tahle past líbila i ta upoutávka, nezapomeňte olejkovat a okomentovat a já vám dopředu děkuju. Takže, jak se to postaví? Jednoduše, uděláte si takovou základní místnost, takhle. Takhle si sem dáte 2 diamanty jako návnadu. A ještě zapomnět, co se bude potřebovat. Budete potřebovat stone, repeater, kyblí klávy, sticky piston, diamant, redstone torch, redstone, string a takový ten novej ten trap jakoby. No prostě, jak už jsem tady říkal, takhle se tady vykopete. Tady už jsem to testoval, omlouvám se, tady to zazdím. Tak. Teď si to takhle vykopete rovnou. Teď jste stačí bohatě, 3 bloky bohatě stačí. Tak. Teď takhle si tady vykopete. To bude takhle jakoby pro sticky pistony. Tak, tady už rovnou takhle můžete dát lávu, protože tady už nic dělat nebudete. Ne, tady to by se stal fail, to já nechci. Tak. Tak. Tady dáte repeatery. Takhle vykopete dál. Doporučuji vám přidělat takhle redstone. Tak, vlastně takhle dělám tohle. Jestli je ten největší maximum u těch repeaterů, jak to napojíte. A teď, jak jsme využili ten nový blok, tak to úplně jednoduché využití. Takhle si to stačí zamaskovat. Takhle si to prostě zamaskujete. Tady si postavíte jakoby fejkovou zeď, si dá říct. Nebo ne fejkovou zeď, prostě zeď nějakou. Tak. Sem si takhle dáte tady stojí zařízení. Tak. Teď si sem takhle dáte redstone torch. Takhle od té redstone torche to navedete těm pistonům. Asi sem dám, takhle bych si doporučil bych si sem dát takové repeatery, aby ten blbeček nebo na koho to budete testovat. Jsme to testovali na občanech. Tak, jak vidíte, takhle. A prostě, když ono uvidí dia, tak prostě takhle poběží. A prostě začne kopat a takhle spadne do lávy. Ještě vám to tak ukážu jenom, takhle si to rozbijete. Když tak si to můžete nějak takhle zamaskovat. Takhle prostě. Můžete dát tam diamanty zdarma, prostě si to nějak zamaskujete. My jsme si to zamaskovali takhle, sice to není úplně krásný, ale jsou tam diamanty, tak což je hlavní. Prostě takhle poběží, je to takový trošku neviditelnější, prostě začne kopat a spadne. A já doufám, že se vám to video líbilo.
nebo tutoriál. Pokud se vám líbila ta upoutávka, tak nezapomeňte o lajkovat. A pokud prostě bude nějak velký počet lajků, tak určitě uděláme pokračování, ale nevím, ještě neplánujeme, uvidíme, jak se to chytne. A já se s váma loučím. Čau.